Tak, ještě jednou dobrý den. Ještě jednou se omlouvám, že jsem nepřišel osobně a že je to remote. Já vám tady budu povídat něco o tom, jak neprogramovat v Bashi. A nejdřív teda zkusím něco krátce o mně. A já jsem jeden z lidí, co pořádají v Brně konferenci OpenAut. A takže tímto vás zvu. A jednak teda do neděle můžete poslat ještě přihlášku přednášky a jednak druhý víkend v listopadu. Jinak mě zajímají Linuxové mobilní technologie, jako je Ubuntu Touch. A sám teďka jsem udělal podporu pro PineTime, aby fungovali na Ubuntu Touch. Už je to zamergeované, tak se jenom čeká na zveřejnění. To je to, co vidíte tady na tom, screenshotu nebo na té fotce. A tam je nějaká podpora pro transliteraci nebo odstranění diakritiky. Potom dělám Nimo Mobile, což je takový alternativní Linuxový systém, který moc nefunguje zatím. A o tom jsem měl loni přednášku na Install Festu. A jinak lítám ultralehkým letadlem, takže mě můžete potkat ve vzduchu. Doufám, že se nestrazíme. A jsem přišel s tím, že bych vám něco chtěl teda povídat o Bashi. A o tom vlastně celá ta motivace tady teda přednášky přišla s tím, že já dělám pro Graycortex. Graycortex asi neznáte. Já tady pustím nějaké krátké takové video, do toho budu povídat. My děláme síťovou bezpečnost, dodáváme zákazníkům prostě nějaké servery postavené na Linuxu a programujeme tam něco v Bashi. Naše firma je tady od nějakého 2.15, to programuju. Firma vlastně až od 2.16. A za tu dobu se nám prostě do toho kódu nalepilo spoustu věcí. A no, první rok to bylo takové divoké, prostě jsme to nějak naprototypovali a vlastně v dalších letech se tam nabalovaly featurey, takže ten kód je složitější a složitější a když jsem teďka dělal decentně nějaké počítání řádku v našem Gitu, tak minimálně 17 000 řádků Bashe tam máme. Otázka, jestli víc, nebo otázka není, jestli víc, určitě víc, ale nevěděl jsem, jak jednoduše vynechat konfigura tak, které jsou taky Bash, ale jsou generované a to by asi nebylo fér to do toho počítat. A takže já se snažím, v té naší firmě teda ještě máme jako v podstatě dva lidi, kteří dělají jako Bash a ty ostatních jako dělají různé jiné technologie, C-čko, Rust, Java a občas do toho Bashe něco zavadí, ale vlastně jako to není to, co by, to čemu by nějak tak rozuměli. A takže jsem prostě udělal nějaký souhrn toho, na co jsem narazil, na co jsem se třeba zasekl, co jsou nějaké takové pasti. A tak se do toho pustíme. A já tady mám nějaký zhruba přehled. A já myslím, že to můžu přeskočit rovnou k pointě. A můj předpoklad je ten, že v Bashi aspoň trochu umíte, že jste na tom tak, že jste třeba programovali, umíte programovat v C nebo v C++, a v Bashi programujete z nutnosti, tak jak jsme začali my. A jestli jste viděli přednášku Lukáše Bařinky dneska ráno, tak jste na tom asi výrazně líp, než jsme byli my, když jsme začínali s naší firmou. A my jsme se tady ty věci museli prostě nějak doučit za běhu. Takže já, když debuguju, tak většinou jsem šel prostě tou cestou, že jsem si tam něco print vypsal, echo vypsal. A to není úplně jako jednoduchý způsob, ale k cíli to vede. A když chci to udělat složitější, tak udělám prostě bash-x a vypíšu si to s debugovacím výstupem. A když to chci udělat ještě složitější, tak můžu použít nějaký nástroj. Jejda. A já jsem si tady našel nějaké videa, jak se to dá dělat s tím Visual Studiem. A vy tam prostě můžete mít normálně breakpoint, můžete si to krokovat. A chtěl jsem to vložit do prezentace, jestli tam je někdo, kdo programuje LibreOffice, tak bych ho asi zabil, protože vložit video, tady toto, do prezentace znamená, že ta prezentace se zhroutí. No nic. A takže můžeme použít i nějaké jako pěkné, barevné nástroje, které nám pomůžou s tím debugováním. A pojďme se na to podívat
jak se to dělá trošičku do detailu. Když třeba tady tyhle nástroje nemáme, protože my hodně ladíme věci na nějakých serverech, kde prostě to GUIčko není, nebo je to složitější si to nastavit. A tohle jsou takové věci, které může použít každý. A mám tady nějaký příkaz set minus x, set minus v. To jsou prostě příkazy, které vám udělají to, že se vám do toho kódu dostanou nějaké ladicí informace. Já tady mám nachystanou nějakou ukázku a to zkusím nějak otevřít. Takže mám tady nějaký program, který má tady nějaké dvě funkce a v nějakém cyklu se volá tady ta funkce bar a v nějakém a ta uvnitř volá tu funkci foo a tam nám něco nefunguje. Když si tady ten program spustím, tak nám to říká, že tam není žádný, nebo že tam chybí ten soubor, který to má grepovat. A teď já bych si to rád nějakým způsobem odladil, tak udělám jednoduše to, nebo možná to udělám v tom Vimu, tam to bude líp vidět, tak udělám jednoduše to, že si tady dám minus x a trošičku líp vidím, co se mi tam kde děje. A současně, když já chci a přesně vidět, protože to minus x mi jako říká, jaký příkaz se vykonává, ale já ten příkaz vlastně už nevidím, nevidím ty parametry, tak já můžu udělat to, že tam dám ten minus v, vidně takhle, a tady na začátku my vidíme, co se nám tu vykonává, že se nám vykonává hello world, tady je, že se to ten ladící výpis toho set minus x, tady je ten výstup toho hello world, potom vidíme zase ten kus kódu, který tam iteruje nad něčím a zbytek se zanožuje do těch funkcí, takže ten set minus v nám už moc nepomůže s tím odladit, kde je ten problém. A co s tím já můžu udělat dál? Je, že já si k tomu přidám tady nějaký PS4, kde když se zapne to set minus x, tak mi to tam může přidat nějakou další informaci navíc, a to konkrétně na jakém řádku, v jakém souboru jsem, a tady vidím nějaký čas běhu toho skriptu, proto tam mám nějaký decentní sleep, aby to neproběhlo hned. A současně tady vidím teda, že tady něco selhalo na nějakém tom grepu a že to teda nefunguje. Co s tím dokážu dělat dál, je, že já tady ten PS4, který mi nějakým způsobem zkrášlí ten ladící výpis z toho 7 minus x, dokážu přesměrovat do jiného file deskriptoru a to konkrétně můžu udělat tak, že si otevřu ten devátý file deskriptor a nasměřuji si to do nějakého souboru. A to znamená, já když to teďka spustím, ještě možná dám pryč to set minus v, tak vlastně vidím ten stejný původní program a k tomu mi vznikl nějaký log, který obsahuje všechny ty informace a já se vlastně můžu koukat, co ten program dělal, kdy a mám ten ladící výpis někde bokem. Když bych udělal to, že tam ještě přesměruju std error, tak vlastně do std outu vypisuju jenom to, co to dělá a ty chyby mám prostě v samostatném logu, můžu to ladit. A neříkám, že tenhle způsob je jakoby jako optimální nebo takhle řešit logování a spíš je to jedna z variant, jak se k tomu dá přistoupit, k čemu to může být dobré. To je taková rychlá ukázka. A potom tady mám takové ukázky těch věcí, které mě tak nějak trápily a jedna z nich je prostě přesměrování všeho do devnál. Já tady mám prostě pár takových příkladů, že takhle je to teda špatně,
přesměrovávám všechno do devnál, i yesterday out, yesterday error. A potom tady mám ukázky, jakože a takhle by to asi šlo trošku líp. A ono by to šlo asi ještě daleko líp. Jo? Tady mám prostě nějakou variantu, jak podobnou věc napsat, já bych řekl, takhle by se mi to asi už plus minus líbilo. Ale jako mým cílem není napsat dokonalý kód teďko, mým cílem je zdůraznit chyby. No a teď, když si vlastně vezmete to, že máte nějaký, já nevím, tady 20-stránkový skript, kde někde uprostřed vám to začne selhávat, přesně jak jsem to tady měl, na tom, že někde nefunguje grep a mezi tím to vychrlí prostě tunu nějakých výstupů, že se něco třeba zkompilovalo nebo něco, tak jakoby a pokud to máte přesměrované do devnál, se vůbec nic nedozvíte. A to je vlastně až další věc, co jsem chtěl říct. A k tomu se ještě dostanu. A jo, další taková past, na kterou můžete často narazit, je ten, že vlastně když děláte přesměrování do souboru v Bashi, a tak to přesměrování do souboru a se spouští typicky pod tím uživatelem, a i když dáte to sudo, jo, to znamená, tady mám sudo a toto je spuštěné pod tím stejným uživatelem, jako je to sudo, to znamená, vyrobilo se mi to pod uživatelem, já nevím, mojím vlastním a já jsem to chtěl pod rootem a abych dosáhl tady tohle chování, tak musím dělat to, že to přesměrování do souboru takhle jako zabalím celé do toho bash-c a vlastně udělám to přesměrování uvnitř toho vnitřního beše. A což může být jakoby problém, protože najednou máte soubor vytvořený pod jiným uživatelem, chcete ho vytvářet nebo chcete ho používat prostě pod dalším uživatelem a najednou vám tam nesedí oprávnění a prostě celý ten systém selže. Jo, další takovou typickou chybou, na kterou já často narážím, je tady tohle, já bych řekl, brzké ošetřování potenciální chyby, které vlastně nic neřeší. Jo. Tady v tomto příkladu vidíte, že vlastně já kontroluji, jestli nějaký soubor script SH existuje, a pokud neexistuje, tak vypíšu chybu. Na první pohled se to může zdát jako v pohodě, a na druhý pohled prostě zjistíte, že když tady v tomto místě někdo ten soubor vymaže, tak to tady selže. Jo, tady tohle vám ošetřuje jenom existenci toho souboru, ale jestli má správné oprávnění, jestli tam není nějaký jiný problém, se taky jako nedozvíte. Jo? To znamená, tady nastavím tam oprávnění a já bych vlastně měl ošetřovat vždycky tu chybu a ve chvíli, kdy nastane. Jo? To znamená, nepodařilo se mi ten soubor vykonat, tak přečíst, tak končím s chybou. Velmi, velmi stejnou věc jsem viděl v C-čku, v Javě, prostě v C-čku if access, soubor existuje a místo toho, abych ošetřil if f open, podařilo se mi otevřít soubor. A jo, takže to je taková, jako a zdánlivě to vypadá dobře, ve většině případů to bude fungovat a potom se vám stane nějaká nezvyklá situace, a bude se vám blbě zjišťovat prostě, proč tahle podmínka vlastně jako prošla a to sourceování toho skriptu se nepodařilo. A když se vrátím ještě tady k tomu svému původnímu kódu, tak tady mi to vypisuje spoustu věcí a jak jsem říkal, ten příklad, že vezmu nějaký jako skript, který chrlí spoustu výstupů, typicky nějaké CI. A tady tohle CI mi prostě vypisuje třeba ty příkazy toho GCC, které se tam volají. A když se mi tam objeví mezi tím nějaká takováhle chyba, jak je tady prostě nepodařilo se něco grepnout, tak já, pokud je toho výstupu hodně, tak já tu chybu vůbec neuvidím. A za druhé prostě mě to v pohodě proběhlo, i když jako tady tahle třeba kritická věc tam nebyla spuštěná.
Na tady tuhle věc já si můžu pomoct tím, že tam dám set minus e. Jo, ta syntaxe je samozřejmě možná i takhle, kde vidíte, že jsem to spustil, dal jsem mu to set minus e, prostě přímo jenom tomu bashi a vidíte, že mi proběhl jenom ten první grep a po něm to selhalo. Když chci vidět detaily, se vrátím k tady, pardon, tady k tomu souboru, tady zrušíme ty přesměrování, nechám si ten skript původní, takže si ho zase si ho spustím, já zase vidím spoustu chyb, spoustu propáleného procesorového času, teď to spustím, přidám si tamto minus x a vidím, že tam vlastně došlo jenom tady k nějakému grep test z nějakého to-do sample a můžu poměrně snáze jakoby najít, kde ta chyba je. A současně prostě, když tam mám takhle jako to set minus e, tak prostě někde tam může být něco, co prostě vždycky selže. A jako třeba tohle. A já když chci, aby mi to pokračovalo dál, i když to selže, tak tam prostě můžu dát tady ten pipa nebo or dvojtečka a ta dvojtečka vlastně vždycky vrací been true. Jo, současně tam nastává taková jako trošičku prekérní situace v tom, že já bych to možná chtěl vědět, že tady něco selhalo a to můžu udělat třeba tady tím, že si vypíšu pipe status a doufám, že jsem to napsal správně. A jaj, asi ne. Jsme to s hvězdičkou. To nikdy nepamatuju. Je tady někdo, kdo rozumí beši? Tak asi nic. A kde vlastně, jo, já tam mám, to je totiž or, to není jako, že bych to poslal do pipy, což je ten, to, co jsem chtěl ukázat. Kde tady vidíte, že ta dvojtečka a já to tady ještě pustím takhle. Tady je vidět, že tam proběhne ten grep, proběhne tam ta dvojtečka a tady ten grep vrátil dvojku a tady ta dvojtečka vrátila nulu. Takže já jsem schopný jakoby vyčíst si jednotlivé ty programy, které jsou v té pipě. A což je dobrý, když vy si tam třeba přidáte něco jako zaloguj mi to přes pipu, to znamená něco jako nevím, teďka nemám to úplně nachystané, ale něco jako takového. Tak vám se vlastně stane to, že jo, nebo případně to můžete dát jako do souboru nebo cokoliv s tím udělat. A vám se vlastně stane to, že si zakryjete ten chybový stav a nechcete to. A když se vám tohle stane prostě v nějakém programu, kde to řešíte, že spoleháte na to, že vám to vrátí chybový návratový kód a nevrátí vám ho to, tak je to prostě blbý. Takže to je taková věc, na které se zaseknete. Proč mi to sakra vrací jako úspěch, když to vlastně selhalo. A tak, tady máme takový děsivější příklad. A já tady mám prostě nějaké stavy něčeho, kde to může být buď up nebo down. Je to zaznamenané v tom, mám tady pero, jo, mám to tady zaznamenané tady v té proměnné states a snažím se to naparsovat. A dělám to tak, že si vezmu tady nějaké asociativní pole a vždycky udělám echo té věci, proženu to přes avk, a vytáhnu si prostě z toho tu hodnotu, uložím si ho, tohle udělám pro druhou, pro třetí, čtvrtou až devátou, mám jich tam devět
a mám hotovo. Jednak je to poměrně neefektivní, jednak se tam prostě milionkrát pouští AVK a jednak si myslím, že ta čitelnost není jako úplně dobrá. A nevím, jestli čitelnost je jako úplně lepší, když to uděláte jako takhle. A jo, tady se jakoby nastavuje oddělováč, tak já si nastavím stejný oddělováč, udělám read. Tady místo echa si to natáhnu tu proměnou tímhle způsobem a tím readem si to pěkně dokážu rozpadnout do jednotlivých těch proměných. Je taková konvence, že když by tam toho bylo víc, tak to, co je tam přebývá, tak se dá do té poslední proměny, takže já si to tady odložím do podtržitka, kdyby tam toho bylo víc, než chci. A v podstatě mám tady kód, který se mi tady ani nevešel, protože prostě tady těch, já nevím, třetí až osmý řádek jsem smazal. A tak se mi tady nějak vlezl na tři řádky na čtení všech těch služeb. A prostě pokud prostě musíte dělat nějaké složité konstrukce v jiných jazycích, tak je otázka, jestli je to opravdu potřeba, protože se to dá udělat jakoby v beši a kolikrát jakoby daleko líp a elegantně. Pokud by nám nevadilo, že to nemáme jako asociativní pole, tak já to můžu přímo načíst do pole takhle a ten jako tu první službu si můžu vypsat tímhle způsobem. A jo, takže proč dělat věci jednoduše, když to je složitě, že jo? A jo, stejně tak prostě ten set, ok, grep. A jo, oni umí spoustu věcí, ale my tady máme nějakou substituci, a kde si tady můžeme pomoct. A teď nevím, jak honem to mám skopírovat, prostě nějakým cheat sheetem, kde máme prostě všechny tady tyhle parametry vysvětlené. A můžeme dělat regulární výrazy, můžeme vymazávat něco ze stringu a kolikrát to tím bešem delí. Já jsem tady si nachystal takový ošklivý regulární výraz, který parsuje tady nějakou URL. A když se na to podíváme, já jsem to celé skopíroval jenom prostě tady do skriptu, plus jsem si tady nechal nějaké ošetření, když se to nepodaří naparsovat. A tady jsem vypsal nějakou iteraci nad tím, co v tom je, aby to bylo trošičku rozumně naformátované. A jo, takže když to pustím, tak ta naparsovaná URL potom v tom vypadá tak, že on mečuje jednotlivé ty závorky v tom regulárním výrazu a roztrkává je do jednotlivých polí, kde já dokážu prostě z toho dostat do detailu ty jednotlivé položky. A jo, takže nemusím tady v tomto případě dělat AVK set. Dá se to jednoduše krásně udělat v beši. Ten regulární výraz samozřejmě vyžaduje, abyste měli ty regulární výrazy psát. Zase jako cílím na to, že chceme dosáhnout nějakého cíle s tím naším produktem. A chceme dosáhnout prostě toho, aby jsme mohli automatizovat. A ten náš produkt funguje tak, že tam je webové rozhraní a uživatel interaguje s tím webovým rozhraním a přes zbytek interaguje jakoby nějakou dávkou. To znamená, kdyby se tam objevila nějaká výzva, třeba zadejte heslo, tak to znamená, že ten skript nedoběhl, visí to na té výzvě zadejte heslo a uživatel má problém. Takže a proto je tady nějaké doporučení, prostě když děláte, nebo já doporučuji, když potřebujete teda skript, který funguje interaktivně, dělá nějaký read, tak ho ideálně napište nějak jako bokem a tu samotnou činnost jako napište jako nějakou samostatnou jednotku, aby se dala testovat a to napojte potom na to UIčko nějak jednoduše. A jo, prostě tam stejnou věc můžete vidět třeba typicky v nějakých Docker filech. Prostě taky nechcete, když pustíte ten Docker, aby vám to udělalo apt upgrade a zeptalo se to, ano, opravdu chcete tyto balíčky nainstalovat. Vlastně stejná věc je sudo, stejnou věc, když se budete někam přihlašovat přes SSH. My používáme třeba Postgres, tak Postgres no password, můžete narazit i na takový problém,
a že to už se teda toho non-interactive úplně netýká, ale když budete psát nějaký skript a použijete tam třeba tady takovéhle příkazy, tak oni pracují s std inem a můžou vám ten std in sežrat v nevhodnou chvíli. Jo. Stejně tak ten ffmpeg má stejný v uvozovkách problém a vy se potom divíte a máte prostě dlouhý skript a najednou vám to skončí uprostřed, protože jsem tam pustil ffmpeg a když jsem třeba stříhal videa z OpenAutu, tak jsem si tam napsal takový skript. Já možná přeskočím tady. A jo, když chcete zjistit nějaký seznam souborů, tak typicky uděláte to, že dáte takhle find a narazíte na takový problém, že když tam máte a přesto uděláte for cyklus a prostě chcete to takhle vypisovat, takže mám tady takovýhle soubor, udělám find, vypadá to všechno dobře. Teď udělám, jak to tady mám, for fn in find tečka pana. A tady se mi to rozpadlo. Tak, když si nad tím pustíte shellcheck, což je jeden takový nástroj, který vám může pomoct, tak on vám řekne, to je problém 2044. Řešte to tady tím, že vezmete find a jeho výstup budete zpracovávat readem. A nebo se to dá řešit tím, že si tady dáte jednoduše ifs a středník mi tam chybí a bude vám to fungovat úplně stejně za předpokladu, že se nenajde nějaký šílenec, který vám dá doména souboru nový řádek. A což by mohl být problém. A na druhou stranu, když to uděláte tady tím readem, tak se dostanete do situace, že tam pustíte ten ffmpeg a ten ffmpeg vám vyžere ten výstup toho findu jako std in jeho, nebo jeho std out, takže to jako tím parametrem no std in můžete zakázat tomu ffmpegu, jinak vám to prostě zpracuje první soubor a končí. A takže je otázka, jestli tady to doporučení toho shellchecku nevede spíš jako do pasti. Jinak jsem narazil ještě na takovouhle zákeřnost, že vy můžete předpokládat a celkem jako asi dobře, že vlnovka vám dá domovský adresář, proměnná home vám dá domovský adresář a bohužel, když spustíte skript jako při bootu, a tak tam jsem narazil na to, že tam tady tyhle proměnné prostě nebyly a najednou se koukáte, sakra, proč to? No, nahrajete celý image. Na AWSko pustíte to a teď to AWSko nereaguje, protože si nevezme správnou IP adresu a starší verze AWSka neměla ani pořádný terminál, takže jako co vám to nevypíše na obrazovku, to nevíte. Takže asi několik iterací nahrávání na AWSko, než zjistíte, že vlastně skript se neprovedl, protože proměnná home nebyla definovaná. A nevím, jaké je řešení tady tohohle problému, je prostě potřeba dávat si pozor na to, a jestli ta proměnná tam je nebo není a může to být prostě past. A jak jsme na tom? Dobře. A jo, tady mám potom nějakou ukázku se subshellem, kde taky tam může být problém v tom, že ten subshell se chová nějak a vy očekáváte jiné to chování. A jo, to znamená, když vy máte tady ten kód, co teda tam dává před tím spuštěním subshellu něco a potom teda něco jiného, tak co byste řekli, že bude ve výstupu? Kdo si myslí, že tam bude ta první hodnota, tady ta, přihlaste se. Moc vás není. Kdo si myslíte, že tam bude tady ta hodnota z toho subshellu? To se nehlásí nikdo.
Já vám budu věřit. Myslím si, že to tak je taky. A jinak pozor, když tady máte takhle jako pipu a reed, tak se to může chovat velmi podobně nepředvídatelně. A tak a potom tady budu asi opakovat po Lukáši Bařinkovi nějaké věci, jakože když děláte read a přečtete si řádek a vypíšete si ho. A jinak já nevím, jestli znáte všichni tady tu věc declare minus p, to je taková šikovná věc, která vám vypíše tu proměnou. Já jsem to tady vlastně jako ukazoval, ale když pustíte ten skript, tak to declare minus p to vypsalo takhle. A je to prostě přesně ten formát vyescapované všechno, dá se to dát do souborů, můžete to nasourcovat. Velmi dobře se s tím pracuje. A takže když budete používat read na nějaký řádek, tak pozor na to, ono vám to ořízne podle definice, podle dokumentace, začátek a konec. A když budete chtít tu hodnotu, která tam je, i s těma whitespacema, tak to udělá proměnu, nevím, jak to říct anglicky správně, vyslovit reply, nevím, asi reply. Reply. A jsem vás asi vyděsil, když už odcházíte. A jo, tady mám potom jakoby ukázku toho, jak to může vypadat s použitím různých škaredých nástrojů jako tr, kde tady je prostě výpis a v tomto případě pád a rozdělíme to podle, nebo dvojtečky nahradíme za mezery a vypíšeme to. A to stejné se dá udělat v zásadě tím, že se nastaví IFS a má to i jiné různé zajímavé chování, jakože to jste schopni přeformátovat do dvou sloupců ten pád a tak dál. A jinak nějaké takové jako obecné typy je, že není úplně špatné používat nějaký trap, který vám vyvolá funkci cleanup, když dojde k ukončení toho skriptu, tak se zavolá tahle funkce, vymaže vám to nějaké tempy. Je úplně super používat tady ty otazník nebo dvojtečka otazník konstrukce, která vám řekne, že ta proměna tam není definovaná. Je to takový jako syntaktický cukr, ale prostě když máte 10 proměných jako parametry skriptu a u každé děláte if minus n nebo minus v a dolar 1, dolar 2 a hlásíte tam chyby, tak je to takové jako dost ukecané. Jinak v každém případě, když budete dělat nějaké tempy, tak aspoň v našem produktu budu po každém chtít, aby tam dal nějaké jméno, podle kterého se dá poznat, k čemu to patří, protože potom najdete temp, v něm je 10 000 souborů, které se jmenují všechny random a úplně prostě náhodně a nevíte, k čemu to patří, protože tam je nějaký bordel. A takže jako to se potom ladí špatně. Jinak samozřejmě můžete používat třeba přesměrování jako std out a std error do souboru jako takhle jedním výrazem. A další takové jako doporučení, když jako vypisujete nějakou chybu, tak ji vypisujete do std error, od toho to je. Na správných místech používejte jako vozovky nebo apostrofy. A samozřejmě můžete čítovat, já jsem to dělal ještě v době, kdy už tu prezentaci schovávám nějaké 2 roky, ještě v době, kdy moc lidí nepoužívali ChatGPT, tak můžete samozřejmě čítovat i pomocí toho ChatGPT, ale doporučuju tomu spíš rozumět, protože to ChatGPT taky lodí blbosti. Jinak tohle měly být takové nějaké jako doporučení, čemu se vyhnout a co dělat a co nedělat, tak jako nemixujte shelly dohromady, ona ta syntaxe jako bývá jako podobná,
a nebo stejná a často to funguje, ale my rozhodně preferujeme používání jednoho shellu a to je bash. A já jsem se rozhodl, že prostě budeme dávat všude, když je funkce slovo function, protože i když to potom se nedá použít jako s jinými shelly, tak aspoň můžu ty zdrojáky progrepovat a zjistit, kde ta funkce sakra je. A shellcheck je jako docela dobrý nástroj. Já i když jsem říkal, že teda shellcheck ne, tady jsem ho na tu prezentaci nepoužil, tak on vám takhle pěkně řekne, hele, tady by mohl být tady tenhle problém, radši to použijte takhle, nebo tohle by se mohlo dát do uvozovek. Jo, tady taky. Prostě řekne vám to spoustu užitečných věcí. A tady tohle je taková jako zásadní věc. Když děláte dokumentaci, já netrvám u nás na dělání dokumentace, ale kdybyste ji dělali, tak zkuste popsat jako všechny ty věci, která ta funkce, s kterýma pracuje. Protože když pracuje s globálníma proměnýma a člověk má funkci přes dvě stránky, fakt to tam nevidí, tak je to problém, když si to může přečíst jako v komentáři k funkci. A současně apeluju, když budete dělat komentáře k funkcím, tak tam dávejte příklad, hele, tady dávám jako parametr jméno souboru a je to soubor, já nevím, file.txt, ono to není špatné. A současně, jako když to dává nějaké návratové kódy, tak jako není nic horšího, než procházet 30-stránkový skript, který dává buď návratový kód 1, 2 nebo 3, úplně náhodně. To je jako, a teď prostě vám supporták řekne, že mu zákazník mu říkal, že mu to selhává na kódu 3 a vy musíte zjistit, co se tam stalo. Takže jako dokumentujte i ty exit kódy a hlavně dokumentujte, k čemu to je. A poslední taková jako doporučení, já tady mám napsané, že to nemusí být pravda. Ne vždycky potřebujete testy, když děláte něco jednoduché, jednoučelové, tak asi nepotřebujete testy, ale když máte složitější kód, pište testy, je to opravdu důležité, když chcete mít jako produkt, který funguje v našem případě už nějakých 7 let, nebo sum možná dokonce, možná i díl, ono to vzniklo jakoby v rámci nějakého studia ještě jako prototyp, takže pokud máte kód, který má fungovat prostě desítky let, pište ty testy, ono se to vyplatí. A pište testovatelný kód. Tak a tady k tomu, proč nemíchat bash a shell, jsem si tady připravil ilustrační obrázek, nemíchejte ani dva různé bashe dohromady. Jo, když si vezmete, tady mám nějakou funkci nebo nějakou ukázku escapování, mám tady prostě string, který tady obsahuje apostrofy a chci je vyescapovat a teda nahradit jako jeden za dva, tak v bashi 4, což bylo někdy v CentOSu 7, se to chovalo takhle a že tahle varianta krásně escapovala všechno, co měla, a v bashi 5 ne. Na druhou stranu, když jsme napsali funkci, která escapuje, tady je zaescapované navíc, jsou tady ty lomitka, a tak to krásně fungovalo v bashi 5, ale v bashi 4 ne. Naštěstí se to dá napsat kompatibilně, takže tady je kus našeho know-how a na co si dát pozor. Tak a to je tak zhruba ode mě vše. Já jsem neměl za cíl být vyčerpávající k jednomu tématu, ale tak jako náhodně střelit do různých oblastí, tak doufám, že se mi to podařilo. Jestli máte nějaké otázky, tak se ptejte. Já myslím, že mám ještě chviličku času. Doufám, že vás uslyším. Dobře, to je tady takový technický oříšek. Já nevím, jestli mě teďka slyšíš, Pepo. Teď tě slyším. Dobře, tak zkusíme to tak, že bychom otázky dali na mikrofon a případně pokud je neuslyší Pepa, tak já mu je zkusím přetlumočit. Když zády, tak je taková ozvěna, že tě neslyším. Dobře, jo, to jsem si myslel. Tak se ptám, má někdo nějaký dotaz? Zdravím, já možná nemám dotaz, ale mám dvě doplnění. Jak tam byla ta ukázka s tím dollar home a tilda, že se neexpandovali, jo? Já se omlouvám, já vůbec neslyším. Můžeš to, Oskare, prosím tě nějak
přetlumočit. Jak tam byla ta dynda a dole dvou příklad, jak se neexpandovali? Expandovaný příklad, to? Jak se neexpandovali, neexpandovala ta dynda, a pak se to muselo vyřešit tím, že skandal lomenu růst na začátek na prodru. Toto. Ne. Ještě nerozumím, ještě jednou, co se ne... Že se tilda expanduje v uvozovkách. Jo. Jo. Tady to AVS, koškaredé. Stačí tu tildu vyndat. Jo, ono se dá... Ano, ano, stačí tu tildu vyndat, ano. Jo, tilda, uvozovky a tak dále, pak už to funguje. A druhá věc, jak tam byl příklad s tím sourcem, že by se mělo kontrolovat vlastně... Ne, nejdřív zkontrolovat, jestli existuje, ale jako pokusit se ho spustit a pak řešit teda, jestli to spustil nebo ne, tak tam pozor, protože pokud ten source nutej skript sám o sobě skončí chybou, tak to znamená, že to napíše teda jenom load script SH, což není pravda, protože on se loadnul, spustil, udělal něco špatně, vrátil návratový kód nemluvej a ono to... Vlastně jo, jo, jo. Ano, ano, samozřejmě, to máte pravdu. Jo. Ale já jsem na to narazil, řešil jsem to tak, v mém případě to šlo řešit tak, že jsem si prostě dal štávní kulturu, že by soustupný skripty vždycky na konci musel vyhrát se ale to nemusí být vždycky řešení. Jo, no, tak jakoby v tomhle případě to asi není problém, protože tímhle způsobem se snažíme sourcovat skripty, které třeba obsahují funkce, které prostě jako nic sami o sobě nevykonávají. Jo, takže já si natáhnu funkce a potom spustím tu funkci a kontroluji návratovou hodnotu. Ale samozřejmě máte pravdu v tom, že se to bude takhle chovat. Jo, tam šlo spíš o ten fakt, že prostě já se snažím předčasně zkontrolovat něco, nějaký typ chyby. Jo, já jsem to viděl mockrát třeba i v Pythonu, kde ošetřím jeden typ výjimky tím, že vlastně, nebo jako vezmu to, že napíšu kód, který pokryje všechny výjimky, ale napíšu, hele, nepodařilo se to, protože něco, ale ve skutečnosti ten důvod selhání může být úplně jiný. A často se tím jakoby ty chyby zakrývají. Jo, že já prostě nenechám třeba tu výjimku propadnout a vypsat, nebo nevypíšu si tu zprávu z té výjimky, ale napíšu, tohle je chyba čtení souboru. Tak díky, ještě se ptám, je tady nějaký dotaz? Pokud ano, jediná možnost jako položit je přijít sem a mluvit, jako to dělám já. Ale zdá se, že dotaz žádný není, takže ti moc poděkujeme. Ještě další varianta, jak se mě zeptat, můžete mi zkusit napsat, já nevím, třeba na Telegram nebo na Metrix a můžeme si o tom klidně povykládat.